se nás ve škole ptali, čím chcete být, tak já jsem odpovídal, že bych chtěl být návrhářem automobilu, což v té době nikdo moc nechápal, protože se vyrábělo jeden model auta desítky let. Někdy od svých 13-14 let jsem se zajímal o historii právě skrze architekturu a tam začala ta moje cesta k architektuře. Jmenuji se Miroslav Pospíšil a jsem architekt. Červený kostel v Olomouci dostal opět šanci sloužit lidem. A to díky nové přístavbě, která bezprostředně navazuje na původní budovu kostela. Prostory jsou vhodné pro společenská a kulturní setkání, také pro autorská čtení. Dvorek i kavárna jsou příjemnými místy pro společné setkání, posezení s přáteli, anebo slouží také jako zázemí při konání společenských a kulturních akcí. Léta jsem chodil kolem této budovy a viděl jsem zamčený dům se siluetami knih za okny a stejně jako většina Olomoučanů jsem nikdy neměl možnost vstoupit dovnitř. Jako Olomoučan jsem vnímal, že ta stavba má velký potenciál, protože je to akcent hlavního městského bulváru, který není zapojen do veřejného života. A byl jsem velmi rád, když vlastník objektu se rozhodl tuto stavbu zrekonstruovat a otevřít veřejnosti právě v kontextu provozu vědecké knihovny. Důležité místo, na kterém kostel stojí, neboť je to zlom hlavního městského bulváru podle návrhu Camillo Sitté. A Camillo Sitté doporučoval postavit v tom místě zlomu výraznou vertikální stavbu. Tento návrh přijali němečtí evangelici a vybudovali v této pozici evangelický kostel. Ten vývoj té stavby byl velmi rozmanitý, protože co by německý evangelický kostel, ten objekt fungoval do roku 45, po druhé světové válce, tam byl kostel český evangelický, až do konce 50. let a od té doby byl kostel depozitem knih. To znamená, že jeho funkce se zásadně změnila a kostel se uzavřel veřejnosti a ono v té době byla i snaha potlačit tu stavbu jako kostel. A depozit knih, který tam byl do roku 2020, se přesunul do novostavby v té době a vlastník objektu Olomoucký kraj řešil otázku, co s touto stavbou v souvislosti právě se sousední vědeckou knihovnou. Těch nápadů byla celá řada. Hlavním programem bylo vytvořit z kostela prostor pro kulturní, společenské, vzdělávací akce a my jsme byli osloveni s úkolem prověřit tyto možnosti, kapacitní možnosti a možnosti technické. Problém nastal, když jsme vlastně to podmívali tím, že je nutné vytvořit potřebné zázemí, toalety, šatny, recepci, možná občerstvení a tyto typy provozu nelze do památkové stavby umístit. Tudíž jsme navrhli, že potřeba doplnit kostel o novou přístavbu. Tato myšlenka se jevila jako revoluční. První reakce od odborníků z Národního památkového ústavu byla negativní s tím, že žádná přístavba zde není možná. Ta rekonstrukce kostela bez té nové části neměla vlastně smysl.
Takže nakonec přístavba přípustná byla, ale jakousi podmínkou, že musí být malá. Je standardem, že před započetím prací na projektu se dělá podrobný stavně technický průzkum každé budovy. Ten průzkum stanoví diagnostiku objektu a ten projekt na to vlastně reaguje. Takže my jsme věděli, že jsou problémy s vlhkostí, jsou problémy statického rázu, ale vlastně zásah, ten rozsah těch prací na rekonstrukci nebyl zas až tak jako výrazný. Možná největší jako úpravy se odehrály v oblasti střechy, protože se měnily poškozené prvky krovu, dala se nová střešní krytina, ale jinak většina z těch konstrukcí vlastně zůstala v té původní podobě. Na samotné realizace podílela velká spousta různých odborníků. Restaurátorů dřeva, restaurátorů omítek, různých dalších typů povrchu kamene, řešila se vitrážová okna. Objekt vlastně je kulturní památkou, takže ten charakter té stavby vyžaduje jakýsi odborný přístup pod přísným dohledem Národního památkového ústavu. Kde jsme nechávali stavbě i památkářům naprostou volnost v rámci kostela, protože samozřejmě jednalo se o obnovu těch původních hodnot. Co vlastně je nové v kostele, tak je technické vybavení kostela, protože jsou nové podlahy, v podlaze je podlahy vytápění, prostor kostela je větrán vzduchotechnicky, je tam nové osvětlení a tyhle ty vstupy měly jako za cíl, aby byly řešeny tak, aby nebyly vidět. Kostel je zachován ve své původní podobě s výjimkou akcentních prvků střech. My jsme měli dobové fotografie, nechtěli jsme se pouštět do historizujících artefaktů a proto jsme ke spolupráci nad těmito akcenty střešních rovin přizvali suchaře Jana Dostála. Je to mladý, talentovaný umělec, olomoucký umělec, ale to troufnu si říct, že jako světového formátu. Takže dnes můžeme na střeše kostela vidět různé kříže, různé motivy rostlinné, různé chrliče. Provedení sochaře Dostála v naprosto soudobém duchu. A pro mě jsou to symboly nového života kostela. Musím říct také to, že ty prvky jsou velmi kontroverzní a jsou předmětem četných diskusí, ale já jsem si jist, že jsou tom naprosto správně oprávnění. Samozřejmě pokud je na hlavní věži kostela nový kříž od suchaře Dostála, byla otázka, co s torzem toho původního kříže, protože opravdu tam zůstalo zachováno pouze torzo. Byla i dokonce snaha zachovat na tom místě i ten původní kříž, ale materiál z něhož je vyroben neumožnil bezpečné kotvení na dalších 100 let, proto byl ten kříž odborně restaurován a dnes je umístěn nad chórem v hlavní kostelní lodi a každý návštěvník si může prohlédnout. My jsme velmi rádi za každou zpětnou vazbu, kterou na naší realizaci máme. A jedna z nich je cena interiéra roku v galerii DOX v kategorii veřejný interiér. Je to důležitá zpětná vazba nejenom pro nás, ale i pro uživatele, i pro Olomouc jako město. Jsme rádi taky za velkou publicitu, kterou ta stavba má v různých odborných magazínech, a to nejen u nás, ale i ve světě jako takovém. Vždycky je snazší postavit nový dům na zelené louce. Rekonstrukce vyžaduje dlouhou přípravu, analýzu té stavby. Myslím, že obecně, že investice do rekonstrukcí jsou velmi záslužná činnost, protože náklady do nich vložené se snad nikdy nevrátí tomu investorovi. Avšak důležité je to, jestli se podaří zachránit tu památku,
tak je důležité to, aby ten provoz, který tam nově vznikne, generoval provozní náklady, které jsou schopny držet tu stavbu při životě, generovat prostředky na nutnou údržbu a podobně. A že ochrana za každou cenu mnohdy směřuje k devastaci té stavby jako takové, protože odradí investory od investice do rekonstrukce památek a tím odsoudí tu stavbu ke zkáze. Ty pocity jsou vždycky smíšené, když člověk vstoupí do stavby, kterou navrhoval, protože vnímáte ty nedostatky, vnímáte věci, které mohly být provedeny lépe. Dokonce je to taková obsese, kdy tam člověk vstupuje a jestli to užívají ti uživatelé tak, jak jste si představoval. Dominantou foyer je 8 metrů vysoká knihovna. Knihy jsou zde umístěny, tady jsou otočeny hřbety směrem dozadu. Jsou to použité knihy určitého formátu a tyto knihy jsou od dárců, kteří je věnovali vědecké knihovně, kdy po dobu realizace byla vypsána sbírka a kdo měl nepotřebné knížky, tak je věnoval vědecké knihovně a my jsme umístili v tomto prostoru. Hřbety dozadu jsou knihy proto, nebo jsme chtěli knihu prezentovat jako nosič informací bez ideologie, bez příběhu, bez jména autora. Kniha jako kniha je slovní základ pro knihu, pro knihovnu i pro skříň na knihy. A je to vlastně hlavní téma, které se jak v kostele, tak v knihovně. Je to stěžejní téma pro knihovnu a pro kostel také. Knihy zde byly po dlouhá léta skladovány a v dnešní budově zůstal jejich otisk. Najdeme je například v kavárně, vyskládané v policích, anebo v budově samotného kostela, v prostorách oltáře. Propojení starého s novým přináší nejen estetický zážitek, ale v této části Olomouce vytváří nové místo pro setkávání, komunitní dění a aktivity.